Nazdar, vítám vás u dnešního videjka, ve kterém si konečně zahrajeme tady s Predátorem. Získal jsem ho a zároveň dneska si uděláme i nějaký ty vedlejší mise na něj. I když koukám, že já už jsem všechny stihnul udělat a ani nevím, co jsem splnil. Normálně jsem hrál arény a mezi tím, co jsem hrál, tak jsem všechno splnil. Koukám, že musím dát ještě 100 damage, když budu mít Thermal Vision, což jde získat pouze z termální fišky. A visit Predatorův apartmán v Hunter's Haven, to nebude vůbec problém. Takže jo, já to asi nebudu dál obkecávat a jdeme na video. Kámo, vypadá hodně zajímavě a ten pickaxe je dost zajímavý, kámo. Ale je takový malej, tyjo. Budu mít takový pocit, že musím vždycky úplně k tomu předmětu, i když ne, nemusím, který chci roztěžit. Hele, hned takhle na začátek, já nevím, jestli tam mám skákat do toho, anebo jestli půjdu plnit rovnou normální challenge, ať mám všechno. Asi hned z začátku si můžem skočit tady do toho apartmánu. Když se nepletu, tak ten apartmán je nahoře tady vlevo, anebo tady pod ním, ale myslím si, že to je tenhle barák. Stačí se tam jenom podívat, získáme to. Teď nevím, jestli získáme ten emote, anebo jestli získáme wrap, ale myslím si, že tohle zrovna bude ten emote, takže tam si rychle odemknout emote, když tak umřu, to nevadí. Pokud ne, tak si můžu třeba skočit tamhle pro ty dualky a další hru bych potom šel. Jo, máme to. Hotovo. Kámo, tady je ta jeho loď. Emote, kámo, tak počkej. Proč ho mám zamčený? To je škoda. Ta Terminátorova. To je dobrý, kámo, to je dobrý. Když bych měl ještě vyšší detaily, tak si myslím, že by to bylo ještě lepší. Akorát já, jak mám 360Hz monitor, tak teď se docela snažím hrát na nízkých detailech, abych prostě měl všude 360fps a cítil bych a využíval tu funkci toho monitoru. Sorry, jako tohle je fakt nechutný, tohle se nedělá, ale prostě byl to Predátor a všichni víme, že pravý Predátor je jenom jeden. A já jsem ten pravý Predátor, kámo, já jsem to věděl, že tam bude. Kámo, já jsem to úplně věděl. Frajer byl totálně provařený. To se mi docela líbí. On měl nějaký zlatý věci, koukám. Pistolka, já narážím teď na pistolku strašně často, na zlatou pistolku. Ne, že bych si stěžoval, to je dobře. A já bych rád zkusil sem rychle do retailu skočit pro dualky, protože dualkám se teď nic nevyrovná a mě to s nima baví asi nejvíc. Pokud jste ještě neskoušeli, tak lidi, rozhodně vám je doporučuju, běžte si pro dualky, vyplatí se to s nima hrát, je ta hra mnohem zábavnější prostě, protože máte strašně velkou výhodu proti těm ostatním hráčům, jak v movementu, tak i v damage. Ale víte co lidi, já dám šanci tady tý brokovnici, chci ji vyzkoušet. OK, tak možná dám týhle brokovnice ještě šanci, kámo. Kámo, tak ta je brutálně silná. Jakoby, proč mi to nikdy dřív předtím s tadyto brokovnicí tak nestřílelo? Kámo, jsou plný hantři tady. Koukejte na tamhle tu chudinku. Tak kámo, tak to byl opravdu chudák. Ty krása, to snad ne, takhle nemohla umřít. Ty vole, 13 HP, on tam byl stejně ještě někdo. Ty krás, tam byl ještě dva lidi, OK. Nevadí, hoši. Víte na co je teď čas? Teď skočíme do Hunter's Haven, kde si vyzkoušíme ještě jednou tu legendární abilitku, nebo já nevím, jak to nazvat, ten předmět, který má právě tenhle Predátor. Já jsem ho dost rychle odsoudil, i když vy jste mi psali dolů do komentářů, že si myslíte, že je velmi, velmi dobrý, že vám to s ním šlo. Dám tomu předmětu ještě v dnešním videíku šanci, protože jste mi dolů do komentářů psali, že je dobrý, takže uvidíme. Zároveň, přátelé, v této lokaci se nachází hodně ryb, takže si myslím, že tam nebude žádný problém získat nějakou legendární rybu, která nám právě dá to termovidění, takže si splníme aspoň další ten quest, vlastně, což je poslední quest na tenhle Secret Skins Battle Passu, na tady toho Predátora, takže myslím si, že tady tou hrou to vyhrajeme a budeme mít všechno komplet splněný a budu spokojený, takže jdem na to. No, neříkej mi, že se nám letí jeden člověk na dva.
Dva lidi, ok, max 3 dejme tomu, kdyby jsem jednoho přehlíd. Ty vole! Ne, já jsem si myslel, že tam běhá pod náma týpka a on najednou do nás začne sekat. Kurník. Jo, paráda, to je ten emote, který jsme získali za to, že jsme šli do apartmánu. Jo, je to fešák. Škoda, že jako nemá nějaký předmět, který získává neviditelnost, třeba triple jump. A ještě k tomu jako by byl silnější na autoataky. Že by kámo, že by dával třeba autoatakem 50 damage. What the fuck? Kamo, hned já dopadnu a hned ho mám. Prostě dvě hry jsem padnu a hned ho vidím. A dřív, když jsem točil na něj to video, to první videjko na Predátora, kde jsme se ho snažili zabít. Kámo, já jsem sem padal hodinu a nenašel jsem ho. Lidi, chápete to? A teď dvě hry ze dvou mu lednu na hlavu. Jinak to je velmi smutná zpráva, přátelé. Z kompetitivní stránky nám bohužel odstranili Rift Fishky a zároveň i Shockwavy. Tudíž v téhle chvíli je pro mě tato lokace docela nehratelná, protože já jsem sem skákal jenom z toho důvodu, že tady jsem chytal vždycky Rift Fishky a měl jsem tady dobrý movement. Teď, když to odstranili, tak to jako vystrácí smysl pro mě tato lokace. A je to trošku smutný, ale co se dá dělat? Zjišťuju další styl hraní, který by mi vyhovoval. Když ve hře nejsou movementy žádný, tak se snažím hrát tu hru úplně kompletně jinak. Kamo, vážně. Ne, já neměl matro. OK. Po tomhle jsem viděl všechno. Chtěl bych vidět tu nestvůru, kterou mám na zádech, kámo. Tady na Battle Royale ostrově. Oh. Kámo, děláš si srandu. I kde se tam vzali obě dvě? O, co to tady vidím? On je, aha, až teď? Zblízka. Když jsme u něj blízko, tak pak jde vidět. To je hustý. Já nechápu, proč ho teď vidím úplně tak jednoduše. Když jsem ho chtěl vidět, tak jsem ho nikdy neviděl. Teď mě je v podstatě úplně ukradený, i když tu abilitku chci. Kámo, ty, já hraju proti totálně najetým lidem. Kolik má těch shieldů? To je, kámo, Stůj! A mám tě, bráško. O, kolik goldů z ní padá? 20? 30? Paráda. A tohle, tak dvě slurpfišky, to si vezmeme, to tady jen tak nenecháme. Vezmeme si i jeho schopnost teda. A dá se říct, že teoreticky jsme asi připravený odchodu od tady té lokace. Možná ještě bych mohl vylovit riftfišku. Můžu brát věci? Ne, já jakmile přehodím na něco jiného, tak se to zruší, škoda. To je, mě tahle schopnost přijde slabá už kvůli tomu, že nemůžu v ní stavět. Předpokládám, že asi nejste v ní ani rychlejší, ne? Nemůžete v ní stavět, nemůžete si v ní dávat shieldy, je to takový, nevím no. Vím, že existuje bug, ale ten já dělat nebudu tady na YouTube, nerad bych dostal ban. Že jste neviditelný pak už celou hru a můžete střílet, můžete si dávat shieldy, můžete stavět všechno. A stejně jste neviditelný už. Ale to já dělat nebudu. Je škoda, že ta termální fiška neukazuje prostě všechny hráče. Že bych fakt viděl, že bych tady mohl počítat hráče prostě na mapě. Že nejsou v dohledu. Jako asi by to dost žadalo FPSka, ale myslím si, že by to vypadalo cool.
Dobrý. Good, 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 good. Kurák, frajerka měla docela dost matra. Podle mýho názoru ten předmět je fakt useless. Protože stejně vás uviděj. A když chcete stavět, tak prostě se zastavíte. Než naťukáte ten kód do té rukavice, tak prostě vás zabijou mezi tím. No vy nejste ani rychlejší prostě. Můžu si dát tohle, aniž bych se... Jo. Tak to je aspoň, to je dobrý. Že aspoň tohle. A myslím si, že teď jdeme víc vidět, jakoby. GG, jako by mě moc nebere hlava, proč hraju proti dobrým hráčům. Kamádu vidět. Napište mi vaše využití tady té schopnosti, protože podle mě jdu dost vidět. Já zkusím to nechat doběhnout, tu schopnost, že pak třeba rovnou to přejde a já se nezastavím, že třeba to bude dobrý jenom, když to nechám využít těch 30 vteřin. Ne, ne, zastaví se. To je fakt špatný. Jo, Skara je dobrá. Kámo, já jsem nechtěl hej, já to nemůžu brát. Tenhle předmět není pro mě. Já jsem jim radši granáty. Kdybyste měli aspoň třeba termovizi v tom a nezastavovali byste se, když si to nandaváte a zároveň deaktivujete. Kámo, tohle nesnáším, když se prostě odpálí a já ji nevidím. Mě to nevystřelilo. Děláš si srandu. Kde je ta poslední? Jo. To je o ničem, kámo. To je o ničem předmět. Tenhle předmět by se mohl zařadit mezi nejméně užitečný předměty, co kdy byl do hry přidaný. Já nevidím pro něj využití. Kdy si pro něj chcete jako jít a používat ho? Ještě k tomu vás slyší, že ono to dělá zvuky jako. Kámo, kde je? On je někde v podzemí, ne? Kámo, tenhle člověk chce hodně vyhrát. Nevím, kdo to je, ale jakoby jde vidět, že tenhle se sem dostal do top dvojky náhodou. Come on, come on, kde seš? Ukaž se. Ale
asi mu nechám vin. Ale jdu dovnitř, předpokládám, že bude tady a že mě zabije. Neříkej mi, že byl co. Proč to takovejhle člověk takhle tryhardí? Nenechám jí ven, kámo, ona umí hrát. Proč? Ty vole, 10 HP, kámo, jeden kill, jakoby, what? OK, hele, já si myslím, že tady bych to mohl ukončit, ale ve finále ta frajerka z toho určitě měla větší radost, než bych měl já, i když rád bych ukončil asi video proti takovýhlemu člověkovi s vinem, ale všechno jsme dneska splnili tady se Secret Skinem, máme ho komplet odemčený, máme úplně všechno, nemáme všechno, tady to, ale tohle stejně nepoužívám, to je Talk with Beef. Boss Remedy Enduri, jo, tak to je asi jedno, tohle já stejně nevyužiju, mě zajímá jenom tohle, tady ty věci já využívám, tady to já nevyužívám, a jo, to asi bude k dnešnímu videu všechno, já jsem se jenom potvrdil, že ta abilitka je úplně, ale úplně nepotřebná, schválně mi na ní napište dolů názor a do komentářů, a to bude pro dnešní video asi všechno, budu moc rád, když na ní hodíte like, popřípadě odběr se zvonečkem, a já se pro dnešek s váma loučím, mějte se krásně, čau.